Johane, už tam budem. Mě už fakt docela mrznou ty prsty na nohou, víš? A docela už si sliboval, že už to tady někde musí každou chvíli být. Vichr, kosa. No jo, Johane, měl jsi pravdu, to je ale nádherná, překrásná tučňáčí kolonie. A tam, ano, pár tuleňů, vorváň, rypouš sloní, to je ráj. Měl jsi pravdu. Vážené nelétavé ptactvo, my dva s Johanem zde na ostrově James Rose v Antarktidě zkoumáme, jaký máte vy, zvířata, vliv na druhové složení společenstev půdních rosivek. Já to vidím v těch vašich korálkových očkách. Tisíce a tisíce otázek. A tou hlavní je, jak vůbec můžou tady v tomhleto mrazivém, nehostinném a živinami chudém prostředí ty rosivky vůbec žít, že jo? Já vám to povím, ale pak vidím taky maličko obavy v těch vašich lesknoucích se očičkách. Ale nemusíte mít vůbec strach. Nejste pro nás žádní pokusní tučňáci, protože dle zákona okresního soudu ve Svitavách 1595/65 sbírky máte právo na informace o našem výzkumu. Co to ty rosivky tedy jsou? Rosivky jsou jednobuněčné, mikroskopické řasy, charakteristické svou křemičitou schránkou, které říkáme frustula. Frustula je tvořená vodnatým polymerem oxidu křemičitého a je dvoudílná. Vrchní díl se jmenuje epitéka a spodní hypotéka. No a uvnitř tady toho křemičitého skleničku máme samotný protoplast buňky. Hlavně součástí protoplastu jsou dva obří chloroplasty. Díky těmto chloroplastům rosivky fotosyntetizují a produkují tak kyslík, který my nejen tady v Antarktidě dýcháme. Představte si, že rosivky produkují více kyslíku než deštné pralesy. Vědci dokonce spočítali, že rosivkám vděčíme za náš každý pátý nádech. Náhoda? Nemyslím si. Komu doteď nepřišly rosivky důležité, tak jen ať si to zkusí až do konce mého vystoupení nedýchat. Uvnitř protoplastu máme dále jádro a dvě výživné tukové kapénky, které slouží jako zásobní látky. No a teď už nám tu zbyla jenom tady ta prázdná schránka, ta prázdná frustula, ale to nám, diatomologům, tedy vědcům, kteří právě rosivky zkoumáme, vůbec nevadí, protože ty důležité znaky pro odlišení jednotlivých druhů najdeme právě na frustule. Ať už je to rafé, štěrbina, díky které se rosivky pohybují, a nebo příčné rýšky s názvem strie. No. Strie. Tukové kapénky, hypotéka. Ty rosivky jsou ale geniální skupina pro zkoumání pro vědkyně po třicítce, co? Ale vás už určitě zajímá, jak probíhá ten vlastní terénní výzkum. Jednoduše. Chodím si takhle ve svých nejlepších letech po Antarktidě a odebírám vzorky substrátu, neboli regolitu, prostě toho, čemu lidově říkáme hlína. No a odebírám vzorky hlíny, která byla nějakým způsobem ovlivněná činností zvířat a vzorky hlíny neovlivněné. A pod mikroskopem potom zkoumám, jak se liší jednotlivá společenstva rosivek. A věřte mi, že liší. Ale vás už určitě zajímá, já to vidím, jak hoříte zvědavostí, jakou roli v tom teda hrajete vy, zvířata. Rosivky jsou závislé na příjmu živin z okolí. No a vy zase umíte úžasně živiny do prostředí dodávat. No a jaký je nejčastější vstup živin do chudého antarktického prostředí? Ano, vašimi exkrementy! Takové tučňáčí, výživné hovínko obsahuje spoustu živin. Ať už uhlík,
fosfor, dusičnany, dusitany, amonajonty, sírany, na co si jen vzpomenete. No a na takovémhle ovlivněném místě potom vyroste úplná krakonoševa zahrádka rosivek. No a potom si můžete přečíst titulek v nějakém vysoce impaktovaném časopise, že vědci z Masarykovy univerzity zjistili, že terestrická společenstva rosivek pod ovlivněných činností zvířat se signifikantně liší od těch neovlivněných. Pecka. Já už tamhle vidím, že někdo ovlivňuje. No jen tak dál. Vás Antarktida potřebuje, tučňáky jako jste vy. Nebojte se. Já vám k tomu zatím řeknu, a jaká je druhá část mého antarktického výzkumu. Je to postmortální kolonizace tuleních mumií, protože i rozkládající se tulení mrtvola je úžasným vstupem živin do prostředí. No, nevypadá, že by se tady nechal někdo postmortálně kolonizovat. Tak můžeme přistoupit vlastně k poslední praktické části našeho společného výzkumu. No a tady ta část, tam budete hlavní hvězdy programu, protože se věnuje výzkumu mikrobiálních společenstev tučňáčích dutin. Metodika je velmi jednoduchá, provádí se odběr vatovou štětičkou ze zobáčku, ne, z kloaky. Ano, a já myslím, že té suché teorie už bylo dost a že se můžeme vrhnout do praxe.